bych vás jménem místního divadelního ansáblu přivítal na každoročním silvestrském představení. Tentokrát je to pohádka Z čerty nejsou ženy. Věříme, že touto pohádkou vykouzníme na vašich tvářích úsměv, který vám vydrží po celý rok 2017. Věřím, že se na našem netradičním představení budete dobře bavit. Přeji vám krásný večer. Bylo nebylo, dávno, nedávno, jedno knížectví. A v něm jeden vliv. Rukou pevnou a pracovitou tu vládou minář máchal se svou ženou. Ty měli syna Petra, klubka jak má být. Žili by si šťastný, nebýt toho, že si v jednom knížectví mysleli, že se v druhé mají lépe, a to je příčina, proč se v prvním mají zlé. Třetí knížectví zbroj počkalo, než se první dvě pobíjí, čtvrté knížectví dělalo totéž. Páté se přidalo k druhému, šesté k třetímu a sedmé zbrojilo a čekalo, až jak to dopadne. Bylo to, jako by všichni ztratili rozum. Války mezi knížectvími se vlekly celých dlouhých 10 let. Náš kníže přišel kvůli válkám téměř o všechny peníze. A to málo, co mu zbylo, mu pomalu, ale jistě rozkrádal jeho proradný správce a dcera Angelina. Pane správče, vy jste nám slíbil, že tahle válka nám přinese blahobyt. Já se vás ptám, kde je ten blahobyt? Milosti, vašemu úplnému blahobytu stačilo jediné. 5000 dukátů na vojsko. No a proč jste válčil, když jste těch 5000 neměl? Ne! Mě to nebaví vládnout! Mě baví chodit na lov! Ale co mám lovit? Když po té vaší válce není v našich lesích už ani to karotrička! Ale kdybychom měli vojsko dřív než všichni ostatní, k čemu jsem ovšem potřeboval těch 5000 dukátů? No Hergot! Vy jste se zbláznil! Jde vám ty klíče. Dobré jitro. Nazdar! Náhodou, kde jsou klíče od pokladného? Ne, tatínku. Angelino! Ale papa! Zapomínáš, že si klíče dáváš vždycky sem? Sem? Tam? Tam? Ne! Tam si ho nikdy nedává. No prosím, to jsou veškeré
5000. A nikdy jsem neslyšel tady Adélku, že by něco potřebovala. Protože já jim vždycky všechny svoje šaty dám. A pak nemám čem chodit. Ne, to jsou státní peníze! No tak, Angelino, já žádné nové šaty nechci. Ale to co? Takhle se nic nedá. Ale! Dávat se budeš, až se v tebe řekne bohatý ženy. Kolik jste říkal, že potřebujete na to vojsko? 7 000. To je málo, nebudu. Ve Mlýně se z Petra stal zatím statný mládenec. Za to jeho tatínkovi sil ubýval. Starostmi, ale i smutně. Během války totiž zemřela Petrova maminka. Po její smrti se jim do chalupy nastěhovala chamtivá Dorota ze zámku, které to poradil proradný správce. Dorota se za mlynáře provdala, zanedlouho propustila všechny nádeníky, kteří Mlýně pomáhali, a mlynář s Petrem museli zastat všechnu práci sami. Na Petrova tatínka už toho všeho bylo moc. A tak se stalo, co se stát muselo. Petr pochoval svého otce. Teď už nic nebránilo chamtivé Dorotě a správci, aby Petra o mlýn a jeho pozemky připravil. A naštěstí Petr nezůstal na světě sám. Měl ještě babičku, u které často hledal pomoc i útěchu. Hurá, Petr! Ale pozor, pak tu bylo jedno peklo. To je ona! Ano, správně. A v tom pekle měli váhu. To je jak ta naše! A pro tuhle pekelnou váhu nebylo důležité, jak kdo je těžký, ale jak kdo hřešil. Nedala se ošet. Vaše nejtemnější temnosti, králi tmy Lucifere 14. Přináším ty nejčerstvější zprávy o Dorotě Máchalové. Zadrž! Kde je knězi? To je tady. Dorota Máchalová, stránka 1018, 8. řádek, vlevo dole. Já vidím. 8. řádek, vlevo dole. Říkám, že vidím. Mrknu a vidím. To je tady. Si neříčím. Co je to? Nikdo ani jednou. Říkám, nikdo ani jednou. To je moje bota. Byla tvoje bota. Fuj. To bylo jedno jediné peříčko ve slepice. Kde se tady vzalo? Kocoury. Potom
Pojď sem, kokové. Zuby chci mít. Zuby! Rukou. Já. Druhou. Já. Všichni čerti! Nástup! Zlepice! Stávej! Když já byl strašný hlad. Já už ti pomůžu, aby tě přešla chuť na maso. Degranu tě na králíka! To bylo jedno jediné peříčko. Nebýt mého včasného zásahu. Byla by zničena celá pekelná kniha hříchů. Kde? Co jde? Kniha hříchů. Tady, prosím. Můni bakone. Je nejvyšší čas přinést k nám do pekla Dorotu Máchalovou. Kdo se hlásí dobrovolně? No! První se přihlásili Braník a Kuzel. Tady je podrobný plán vesnice, podrobný popis Doroty Máchalové, pozor na peřík, žádný alkohol. Kuk na Dorotku. Dobrý den. Tak co, Dorotko, jak jsem vám poradil? Výborně. Sedněte si. Berte si. U nás nemusíte šetřit jako na zámku. Čeho jsem nepal a hned jsem spěchal projevit vám upřímnou soucit. Když jste mého tátu vlastně ani neznal. Je dopravit střechu, zatéká. No tak, neslyšel. Je to pořád. Co to? Okamžitě! A vzdělej to z toho komína. Ale promiňte, matinko, opravuj tady střechu, jak jste poručila. No tak, neslyšel jsi maminku? Okamžitě dolů, ty nesmrtný jinoku! Okamžitě! Máte pravdu, už jdu. Co tu je? Padlo, pane správce. Fakt nepříšerně, je přátelně země. Tohle mi zaplatí!
babičko. Ale jdeš to pánu síku, co tě vede? Tam se nedá vydržet. Mohu tady zůstat s tebou. Petře, kam si dal rozum, všechno i tady chceš nechat. Všechno jsem jim tam nenechal. Podívej. Ten prstýnek mám pomáhat. Jednou své nevěstě. Ten je krásný. Nelíbí. Dorotko, tak tady jsem noci. Tady jsem nám připravil ten zatykač. Hned. Jak nám to tady sníže dole podepíše, tak je celý mlýn náš. Váš. Na to životí, to je dobré. Dobré, že? Ale nebude to zadarmo. To já ne. To ne. Víte, ale vy jste dělali pro knížete. On je hrozně na peníze. Petře! Petře! Musíš utéct hodně daleko, něco se chystá. Ale běž, babičko, jak jsi být tady? Ty jsi mi zaudělal. No co je? Buďte si taky vede! Chlapi, všechno pořádně prohledejte. Koukejte všude. Povídám, hledejte pořádně. Všecko podpotvírat. Někde tady musí být. Co je? Není tady. Koukali jste všude? Všude. Bývá, pojďte sem. Chopte si ji. Bude sama na zámek do vězení zapleteno. Stej! Máte! Stej se! Za ní! A nebuď pořád jak malá. Pojďme raději rychleji. Bravo, mladenče. Zachránil jste nás.
Děkujeme vám. Za ním je! Chopte se ho! Pojď se! Ale to je nespravedlivé. Vždyť nás zachránil. Lituju! Tady je zatykač! Angelino, řekni něco. Podívej! Zítra bude mít určitě soud. Musíš se přimluvit k tatínku. Angelino, na tebe tatínek dá. Co? Přimlouvat se za takového chudáka? A co bych z toho asi měl? Adela, pojď honem! Co si to dovoluješ, ty zloděj jeden? Odpusťte krásný slečný spaní, ale já měl strašný hlad. A když jsem viděl tady tu svatinku. Svačinku? Vždyť to bylo pro nás dvě na celý den. Nechám tě zavřít! Děkuju za pohoštění. Krásné slečny. Kde jsi to vzal? Kde je? Podívej, ty dukáty jsou pravé. Ten člověk byl moc divný. Vypadal jako čert. Na čerty začnu věřit, až nějakého uvidím. Dřív ne. Já jsem tady doma víc než vy. A co pak chcete? Přišla jsem kvůli Petru. Ach tak, to já ne, to ten správce. Já mám Petra ráda, já ho tu potřebuju. A já jsem chtěla jít zítra na zámek, ale víte co? Já tam půjdu hned, jenom kdybyste mi pohlídala ty koláče, co peču. A tady máte. Tak šup s ní na váhu.
Vaše nejteplejší drobnosti. Nevím, jak se to mohlo stát, ale táhle neklesá. To měla být. Já ji znám. Jak je to možné? Dejte pryč ta závaží, mi nemehla, pojďme. Jak to, že neklesá? Může mi někdo říct, co tohle to má všechno znamenat? Bych taky rád věděl. Jste Máchalová z Eroty? U Čertovy skály? No, to bych byla. Je to sem. Kde je to? Tady dole. Jste Máchalová Julka. Tak to ne. Já jsem Máchalová, ale Anna, Petrova babička a ne jeho macecha. Braník! Bavuju tě hodnosti vraníka? Tady máš vlhčí ocas. Tak se mnou. No, Ale, co jasný, já jí doma... A mě snad vrátíte zpátky, ne? no, tak to teda ne. Peklo není žádný hluk. Ano, velice správně řečeno. Podle pekelného řádu platí, co peklo schvátí, už nikdy nenavrátí. Přítomná Máchalová byla ochotná v raných pominku nás odpracovat. Co mám s váma dělat? Hlavně, že tu máte teploučko. Tak se mnou. Úkol zní jasný. Přinést k nám do pekla Dorotu Máchalovou, nebo se nevrací. Kdo se hlásí dobrovolně? No. Cože? Zase ty? O tom všem? Jak se ho považuješ? Ale když já myslím, že... A nemyslí. Nebo s tebe udělám žížel. A s tebe tak. Potřebám místo jak ne. Lucifere, bych na vašem místě poslala zrovínka toho, co to pople. Je to sice Janek, ale bude se o to víc snažit. No právě, je to Janek. Ale už to tak znám. Už to nepoplete?